Taky ty dva základní typy pro filmaře jsou cinematic drone, se říká, taková ta klasická věc, co většina lidí jako zná, prostě věc, má to GPS, ale ti to bzzz, jak jako pohoda. A to je takový to hezký video. Ale když seš jako trošku jako šílet, tak máš FPV dron, už máš brýle, to závodák, ale to není jako ale to jako se nesmysl úplně jako šívaná věc. No ale tak když jsi zmínil teď tady ty kopce, Macau, Broad Peak, Manaslu a podobně, tak je ti jasný, že ti asi nikdo moc neuvěří to, že nejsi horolezec. Nejsem. Okay. Tak, jako prostě víš co, já nevím, jestli Willem jako byl horolezec prostě. Byl nebo nebyl, byl to fotograf prostě. Nejsem ten na špici, nepotáhnu jako, nebudu první na laně prostě na osmičce. Jako, i když třeba na Amadavlamu, kdybych to šel s Márou, jsme se o tom bavili, tak jako by mě to bavili ve dvou a bez fixu, že by jsme to táhli a to by mě bavilo. A jsou tam pasáži, které bych si i chtěl vytáhnout. Ty hory prostě jsou do jisté míry nebezpečný, jak ty nad tím uvažuješ, jak se snažíš minimalizovat riziko a podobně, máš dvě děti? Já to mám tak jako šerpsky daný, no. Prostě to je? Neřeším. Jako, asi to je jediný způsob, jak to mentálně nějak jako zpracovat, neřeším prostě. Neřeším to tak moc jako myšlepové, ale to bylo fakt jako nepříjemný, jako, že tam umírají lidi, už to nechceš, jo. A já ten kopec chci jít prostě a užít si to a mít to jako výlet. A to beru jako prostě čundr, který trvá díl a je na něm trochu víc srandy, než na běžném čundru. Ale nechci se právě dostat do situace, kdy se umírá, letos to bylo debilní, že se umíralo nad náma, pod náma a to jako nechceš. A ty kluci, co tam umřeli, nebo to vlastně to byla holka kluk, tak ty, co tam umřeli přímo jako v ten den, když byl Mara, v tu hodinu, když byl Mara nahoře, tak na ně spadla lavina v době, kdy tam jako neměli bejt, jo. Ale bylo tam strašně lidí v tom lavinovém svahu. Byli tam i naši lidi, jako naši dva kluci, a tak je ta lavina vzala a nehlásili se na vysílačce, takže to bylo docela nervy.